Pěkný den, vítejte na mém výkladu, který je určen pro ryby. Pro zrozence znamení ryb je to výklad na listopad 2024 a jak říkám, je to výklad pro ty, kteří se narodili se sluncem v rybách. Jsou to tedy zrozenci znamení ryb, jak se říká. Nebo mají v horoskopu, osobním horoskopu nějak zvýrazněné ryby, ascendent v rybách nebo lunu v rybách. Tohle to všechno jsou aspekty, které jsou velmi silné a proto si myslím, že tento výklad by mohlo taky s vámi rezonovat. Každopádně, vyberte si z výkladu jenom to, co považujete za svoje poselství pro sebe. Vyberte si tak, jako v životě si vybíráte a to, co je pro vás důležité, tak i v tomhletom výkladu si vyberte to, co považujete za, za důležité. A ta zásadní energie je energie nějakého uznání energie, vděčnosti, to je téma, které ano, se často sklonuje, opakuje, ale je to tak, je to tak. Můžeme se buď všímat toho, co máme, tím prospěšným pohledem, anebo na to můžeme kouknout z té strany neprospěšné. Je to svoboda naše, často je to ovšem svoboda omezená, protože spoustu našich reakcí je ze zvyku automatických, že automaticky třeba na něco negativně reagujeme automaticky, bereme věci, které jsou dary, jako že to je automatické. Ale není. není. A to člověk zjistí teprve ve chvíli, kdy se ocitne v nějaké situaci nebo prostředí, kde to nemá. Zjistí, že ty věci, kterými má pocit, že automaticky má být obklopován nějaké pohodlí nebo, nebo dostatek, které bere jako svoje výsadní právo tak a něco, na co má nárok, tak ano, má to, na to nárok jenom ve chvíli, kdy si uvědomuje, že to má a že to je dar. Pak mu to do života přichází čím dál více. Pokud nadává na to, co nemá, co se, co se všechno nestalo, je tam oběť situace života ostatních lidí, má prostě tahle ty negativní zkušenosti, což může být, ale ten postoj, pořád ten postoj v kterémkoliv okamžiku, my můžeme změnit. A to je nějak důležité. Důležité je všímat si těch fajn věcí, které máte v životě, toho, co se vám povedlo, toho, co vám jde, toho, co máte. V tom listopadu udělat si třeba takovou inventuru toho, co se vám povedlo. A ten efekt bude takový, že vy dostanete uznání od okolí. Vám bude projeveno uznání. Vy máte možnost ocenění, takže třeba nějaká práce, kterou děláte dlouho, konečně nebo <laughs> získá právě to, že se toho někdo všimne, že se řekne, to je úplně úžasné, co děláš. Pokud něco chcete v té pracovní osobní oblasti být nějakou autoritou nebo že něco děláte a nějak se vám to nevrací zpátky, tak zaprvé teda podívejte se, jestli je to opravdu něco, co je pro vás, pro vaši radost. A jestli tím jenom nejste jenom v nějaké pozici obětí, že se pro někoho obětujete, ale pokud zjistíte, že ano, že to je všechno v pohodě, tak to, to uznání tam přijde. Přijde tam uznání. Přijde, přijde tam uznání ze světa. Přijde tam nová možnost. Pokud budete chtít, tak se vám dostane možnosti být na novém projektu. Na nějakém novém, třeba postu, můžete se někam vydat, rozjet se někam, uzavře se něco, co jste tvořili, aby se, abyste vytvořili něco nového. Teď je otázka, jestli jste úplně připraveni na to odpovědět se na otázku, kam dál. Vím, co chci dál, protože vy tady máte před sebou rozhodnutí, rozhodnutí, které vyžaduje určitou emoční nestranost, rozhodnutí, které vyžaduje naslouchání uh, svému hlasu uh, srdce. A není to o emocích, není to dokonce ani o myšlenkách. Vy se máte dostat do nějakého ticha a v tom tichu vlastně zjistit, co vy chcete, zastavit se. Protože tady máte uh, cosi, co se uzavírá, cosi, co vám otvírá náruč a uh, říká, tady můžeš mít, co budeš chtít. Jako kdyby ten život vám teď řekl, co chceš, to se ti splní. Uh, co chceš, to budeš mít. Jenom se musíš rozhodnout jedno přání, na kterém budeš pracovat. Víte v tuhle chvíli, co to je? Co je ta priorita? Protože ten svět, který se vám otvírá, vám dá nějaký dar, který uh, možná je toto ocenění. Uh, a zároveň Vás bude vést na nějakou novou úroveň, do nového světa, do toho, abyste se mohli zdokonalit a projevit ještě, ještě víc. A bude to po vás ale vyžadovat to, abyste si řekli jasně, co je tam pro vás priorita, co je priorita pro vás. Tím jedním směrem, jako kdybyste se roz, ocitli na rozcestí a tím jedním směrem se měli vydat a říct si, ano, touhle cestou jdu v listopadu vám může přijít do života prostřednictvím toho světa velká radost. Pocit, že se něco zase šťastně a dobře dokončilo, že, že, jste to zvládli. To je prostě tahle ta karta toho, tahle ta karta toho ocenění. A vy budete oceněni za nějaký kompletní <laughs> balíček, za něco, co se vám prostě podařilo jako kdyby mohla bych vám říct, že vám někdo řekne gratuluju, zvádztel, zvládla to, zvládla to, nějaký projekt nebo etapu svého života si dovedla nebo dovedl k úspěšnému závěru a teď si to můžeš užívat. Užij si ten svět ve své kráse. A vy si třeba chcete uži, užívat ten svět a chcete se radovat z toho procesu, kdy se vám najednou daří, máte pocit, že se vám podařilo to, co jste si představovali, sladit s tou vnější realitou. Jenomže někdy v polovině listopadu se tady po vás bude chtít rozhodnutí. Situace, ze kterého volby, kde nemáte možnost odhadnout ten budoucí směr, kde opravdu, jako kdybyste nebyli, před, nebyli schopni předpovídat ani cestu. Tam ani cestu tuto. Je to nějaké neznámo, které před vámi bude ležet. A vy se vydejte tou cestou, kde budete důvěřovat ve své schopnosti. Tam, kde budete vidět to světlo. Protože jedna ta cesta bude zářit, bude světlejší. A to, co se vám může stát jako obtížná volba, jako situace, je neřešitelná, tak tam bude, bude to řešení. Musíte se dát jedním ze směrů. Co budete tam mít jako nějakou patovou situaci, která ve skutečnosti bude mít řešení? A jak se to vyřeší? Vyřešíte to vy, nebo se to vyřeší samo? Vyřeší to spravedlnost. Ono to vlastně nebude úplně tak jako na vás. To řešení přinese ten život, přinese to ten čas. Ono to přijde díky tomu, že vy jste tady na něčem pracovali, něco umíte, máte tady nějaké činy a ty činy za ně máte nějakou odměnu. A přijde možná nabídka, oficiální nabídka vám, která vám to pomůže vyřešit. To něco, co třeba mm, budete mít pocit, že vy nevíte, kudy se máte dát, tak přijde to řešení. Jaké? Přijde zpráva. Přijde vám zpráva. A co ta zpráva řekne? <laughs> myslím si, že přijde zpráva, se kterou budete spokojeni. Možná se vám ozve někdo, koho jste dlouho neviděli, nebo prostě tady nějaké příznivé vyřešení nějakých oficiálních záležitostí a vy se uvolníte. Možná se zase budete tady radovat, že to všechno dobře dopadlo a já si myslím, že může přijít i jako někdo, kdo s vámi bude spolupracovat. Nějaká spolupráce. Protože trojka pentaklů říká to, co bude dál, že vy tady dostanete možnost na něčem pracovat. A kam to povede? Povede to do spokojenosti, do růstu, do rodiny. Co tady budete oslavovat? Pro co se tady rozhodnete? Rozhodnete se tady pro tu hvězdu. Rozhodnete se tady pro to, co je vaším. Cílem, záměrem, snem, uh, představou, prioritou. Vy tady máte jasnou prioritu, která tady září, uh, jako ta hvězda, a pod, bude, bude potvrzena. Uh, ten svět vám k tomu otevře právě tu bránu. Uh, ve chvíli, kdy třeba budete mít pocit, že vy tu cestu sami neznáte a že nevíte, tak najednou třeba se vám objeví ten záměr. Uh, dostanete, uh, dostanete znamení, dostanete příležitost, dostanete uh, nějakou nabídku. Ke spolupráci. Takže tady uh, něco se uzavře na začátku, oslavíte to, můžete z toho mít radost, pak to nějak se zasekne a pak tady budete mít příležitost uh, si udělat nějaký plán a začít uh, pracovat konečně, uh, realizovat něco, co uh, budete považovat za to splnění uh, emočních uh, věcí. Je to možná něco v rodině, uh, že budete dělat něco doma uh, na bytě, uh, v bytě na zahradě, prostě něco se pohne, něco v práci, ale jako příjemným způsobem, jak myslím si. Imperátorka. Na co se můžete spolehnout, je tady nějaká silná žena, mocná žena, krásná žena. Je to ženskost, materství, je to síla, síla růstu, síla té přírody. Imperátorka je osoba, matka, manželka, zralá ženská, ženská postava, která je spojena s tím, že uvádí v život právě nějaké plány, nějakou budoucnost. Něco dokáže vyživit a vytvořit, způsobit, že se něco narodí. A pokud vy máte tuto kartu jako něco, na co se můžete spolehnout, tak je to právě to, ta schopnost, vytvořit něco nového, stvořit něco nového, novou budoucnost třeba plnou hojnosti. Je tady veliká tvořivost a kdyby vy jste umělci života, jako opravdu inspirativní lidé, kteří mají nádherné napojení na, na tu intuici, na ten zdroj možností nekonečných, plynete s tím proudem a ta imperátorka je něco jako bezpodmínečná láska, nějaká jednota světa. A myslím si, že tady se můžete spolehnout na to, že tady budete mít právě takovou podporu, že tady budete mít možnost se nasytit, jako vyléčit, dostanete tady všechny potřebné informace, nebo vy jako z té ženské role Tady budete ve své síle, budete se cítit sebevědomně, zářivě, s klidem a elegancí a fakt budete spokojení, hlavně teda ženy, tady mají to ženská karta, sami se sebou. Budete sami se sebou v pohodě, v takovém rozpoložení spokojenosti a zároveň péče. A může tady mají právě takovouhle postavu třeba ve svém, ve svém okolí, nebo nějakou část vaší stránky, která té ženské stránky, která s tímhletím způsobem může přitáhnout podobnou osobu do vašeho života. Vy máte něco prostě přivést na svět a vy to dokončíte. Vy to prostě <laughs> začnete, vy to splodíte a také to dokončíte. Přivedete na svět. Přivedete tady na svět, cokoliv tady je potřeba. Plán. Pokud je tady vztah, tak je to vztah, který se bude harmonizovat natolik, že se stane, že se stane hodnotným a že se stane takovým jako posvátným svazkem. Tady se vás někdo velmi velmi váží. Je to požehnané období, požehnání tam ze zhora. Ono to ale nebude vypadat úplně, že to jde všechno hladce. Na první pohled se může zdát, že jsou tam nějaké zádrhele, jenomže ty zádrhele nejsou žádné zásadní věci, kterými byste se měli zabývat. Tam máte totiž to, že vám se tady musí dostat podpory od ostatních. A v nějakém spojenectví, kolektivním růstu, v nějaké synergii se můžete vzájemně podporovat, společně růst a pomáhat se s někým. Je tady na jedné straně trochu soutěživosti, ambicí, něco jako trošku tlak, co vás někam směruje, ale ne nepříjemně. Je to taková dynamika okolností a nutností reagovat, že vás to dovede přesně k tomu výsledku, který vy potřebujete mít. Takže budou tam nějaké výzvy, budou tam nějaké jako by zdánlivé věci, které se mohou zdržet, ale to je je proto, abyste se tady zdokonalili v tom vašem postupu, abyste si začali ještě víc věřit. Tady rozhodně budou ambice nějak jako vyniknout, spolupracovat, ale v rámci té spolupráce je taková jako zdravá, zdravé poštuchování a vzájemná motivace, kdy se jeden od druhého můžete takhle učit. A nad tím vším může být právě postava té imperátorky, která na to dohlíží. Ale může to být samozřejmě i, i jako, že jste to vy, ta osoba. No, a to, co nebude vidět, ale to, co už vlastně se zraje pod povrchem, zatím je to něco, co není vidět, ale velmi brzy se to projeví. A vy to, jak říkám, ještě nebudete moc tušit ani cítit v listopadu. Tak to, co je pod tím, a měli byste o tom vědět, je esoholí. A esoholí je zase příležitost narození, semínko zářivé budoucnosti. A vy tady bude, máte obrovskou inspiraci. Pro někoho jste inspirací, nebo vám se dostane inspirace. Tady možná se něco zdá, že to jde jako stěžka, že to tak ne stěžka, ale tak jako, že to prostě chvilinku musíte narážíte tady na nějaké problémy. Nejde to úplně samo. Jenomže pod tím, teprve když tohleto jako je období nějak jako zvládnete nebo překonáte, tak. Prožijete, tak se pod tím objeví právě ty kořeny tvořivosti, inspirace, ocenění. Nějaký úžasný, skvělý nápad pro prostřednictvím toho dostanete. A, a nějakou myšlenku, která, a, kterou máte přivést na světlo. Je to síla, je to vášeň pro něco, je to potenciál, který objevíte a. Záleží na tom, jestli ho využijete nebo nevyužijete, jestli ho uvidíte nebo neuvidíte. Vy se možná můžete totiž dozvědět něco o tom, co máte dělat, co je vaším posláním, co je tím vaším úkolem, co je, to, co je tím naplněním, jak se seberealizovat, protože vy tady máte dychtivost potom začít něco nového nějakou výzvu, která vám prostě bude vás bavit. Budete se v tom moci ukázat, co umíte a nějak sebe realizovat, sebe promítnout. Desítka pohárů. <laughs> to jsme měli tady taky takhle. Vy tady přemýšlíte velmi harmonicky. Ty vaše myšlenky jsou hodě velkorysé, harmonické, vyrovnané. Myslím si, že listopad bude měsícem, kdy vy, ať tady bude nějaká, nějaké rozhodnutí nebo věci, které budete, které budete tady třeba mít pocit, že se něco jako zastavilo, že se máte nějak rozhodnout, tak vy moudře si tady napojíte na ten pocit, že víte, že tady ta cesta se najde. A vy se můžete zabývat i myšlenkami, prostě rodinou, jak to zlepšit, svým světem, jak to zlepšit, jak se cítit lépe, jak vlastně to, ten svůj dobrý pocit dát do nějakého díla. A ve vašem okolí je někdo, kdo vám právě bude dávat tu podporu, ten klid, kdo je tady s vámi dlouho. Bude tam jako pohoda. <laughs> je tam uzdravení, je tam. Je tam takový poklid, který přesně uh, zatím uh, ticho předbouří nebo ticho před tím uh, zásadním uh, průlomem pozitivním, které přijde s dalším esem, a to je S pentaklu. Máte tady eso holý a Eso pentaklu pod sebou. Uh, takže si myslím, že tady, jako kdyby znečekaně, vám se měla objevit, nebo vy jste mohli Objevit sami v sobě právě nějaký nápad, nějaký, nějakou nabídku, něco nového, co vy chcete vytvořit. A nebo prostě finanční zdroj, nějaké podnikání v radosti a v tom, že to vlastně chcete, aby to bylo všechno v pohodě. Tak, co ty emoce, jak se cítíte emočně? Myslím si, že tady spíše na ty emoce, jste schopni se dívat tak, že nechcete, aby vás něco ovládalo. Vy ty emoce totiž dokážete svoje nějak zvládat, ne potlačovat, ale správně reagovat. Na něco reagovat, na něco nereagovat. Tak nějak je to hlavně způsobeno tím, že jste tady spíše zaměřeni na tu harmonii, na ten nový projekt, který pohlcuje vaši Vaši, vaš rozum, nebo vaši pozornost. A ty emoce máte vyrovnané a dokážete je jako pěkně komunikovat o nich. Dokážete mít určitý odstup od toho. A myslím, že tady máte i porozumění, takové pochopení, že je tady vědomí, že kolem nebo vedle sebe máte buď tu rodinu nebo partnera, nebo tady je prostě to někde to vědomí, že vlastně je to v pořádku. Že ty emoce i z vašeho okolí jsou v pořádku, jsou v té rodinné tradici, jsou v té nějaké vaší dlouhodobé historii a i když tam byly nějaké překážky a podobné věci, tak vy se opravdu v tom listopadu můžete cítit velmi dobře. A tak jako máte tady za co, máte tady za co děkovat. Jak to bude, král holí? Tady budete mm, postupovat dopředu, budete si dělat ty svoje věci. Dvojka poháru, podívejte se, to okolí vaše nádhera. A velká přeměna. Tady se něco mění. V tom listopadu přichází král holí, takže buď jste to vy, jako v té mužské energie, ale prostě vy jdete vášnivě, jdete si zatím tím svým, možná je to tady jako zamilování, klidně také, ale vás to baví, máte tady takové, takovou, takový podnikavý duch, bavíte se, vy si tady možná sdílíte s někým nějaké svoje vize nebo se spojujete s někým, kdo má podobné takové myšlení vůcovské. Vy tady máte nějaký vysoký cíl nebo metu a neváháte uh, prostě za ní jít a zamířit si. Vzít si to, co máte pocit, že je vaše. Vaše okolí tady je bezpodmínečně lásce pro vás. Fakt tady máte někoho, kdo je, při vás stojí z, z harmonicky, harmonický vztah. Nebo vy tak můžete působit na okolí opravdu příjemně a, a vyrovnaně. Tady je desítka takový jako klid. A myslím si, že v listopadu by ten, to prostředí nebo ten, ty okolnosti života právě z rozenců ve znamení ryb byly, jsou takové, jakože vzkvétají. Tady něco vzkvétá jako v té zahradě. Jakkoliv je listopad, tak vám může vzkvétat něco v životě. A můžete se opravdu radovat z nějakého nádherného vědomí lásky, ze spojení. Někdy to může být nějaká oslava, třeba svatba. Ale je to přitažlivost a jako kdybyste kolem sebe měli uh, laskavost přízněných duší. Možná je to svět, který vám umetá cestu, a uh, ten život, protože vy mu jako hezky s ním hovoříte, hezky ho oceňujete. Uh, co tady je zvláštního, že uh, co třeba netušíte a souvisí to s tím světem, s uzavřením starého cyklu, je, že tady dochází uh, k nějaké přeměně a výrazné změně kulis jako prostředí, paradigmatu. Že se tím listopadem může v tom vašem životě objevit množství příležitostí a taky něco, co vás může bavit a to přinese jako další možnosti. Může to být i romantický vztah, který po nějaké době nečekaně může zamířit do vašeho života nebo nějaké úplně přeměna toho vztahu, protože vy tady jste schopní naslouchat těm emocím a zase mít tu příležitost být romantičtí, tvořivý, toužíte po spojení a vlastně už nechcete být v nějaké izolaci a prostě chcete tu si realizovat ty svoje sny, chcete si zrealizovat ty věci, o kterých vy cítíte a víte, že to, že to je potřeba, že to je nutné. Jsou tady moc pěkné energie. Já se ještě zeptám. Na co se chci zeptat? Na toho krále holí. Co ten král holí tady vytváří? On vám tady dává nějaké zprávy. Dostáváte zprávy, které vás budou bavit. Možná se tady seznámíte s někým. Královna poháru se seznámí s králem holí. Láska a vášeň. <laughs> Je tady možná král holí tady zahoří tou láskou k té královně Poháru. A královna poháru zase uh, pocítí jak bušení srdce, když ji uvidí krále holí. A vyměňují se spolu nějaké první kontakty, nebo každopádně se spolu baví. Je tady, co tady je v té změně, to jsem zvědavá, co tady byla ta změna. Uh, tady pozor, aby ten vztah nebyl pokud je to nový vztah začínající, tak aby nebyl, aby nebyl v, jako příliš, abyste to nepřehnali, aby nebyl takový ten v, té, v tom, jako nehnu se bez tebe nikam a v tom přehánění. Tady je potřeba, abyste si dali pozor na to, že ta přitažlost bude, bude opravdu tak mocná, že vám může způsobit, že se vám prostě úplně změní ten svět. A ono to chce přeci jenom trošku jako postupně. Proč tady ještě ta věž? Protože vy si máte udělat uh, trošku pořádek v tom. Uh, máte si udělat nějakou představu a ne se nechat unést uh, okamžitým, jakoby Okamžitým půdem, řekněme. Tady je potřeba, abyste nepadali do starých vzorců, do starých závislostí, abyste se tady vymanili, tady spadne nějaká závislost a ukončí se tady něco, co vás dlouho trápilo, nějaký takový vzorec, který vůbec vám vůbec vůbec k ničemu nebyl. Naopak byl vám jenom k tomu, abyste se nějak cítili špatně. Takže vy tady možná změníte. Ten zvyk na to, zvyk tady vidět to, co je špatně, na něco, co, co má pro vás perspektivu a smysl, na něco pěkného, co má perspektivu a smysl. Co tady dál máme? Co tady dál máme? Co to je za nápad? Máte nějaký nápad? Bude to nápad, který vám někdo může rozmovat a který se prostě vy budete prosazovat a prosadíte si ho v klidu. Máte tady i pomoc s tím nápadem zastání a máte si ho sami dobře promyslet zatím, protože zatím ten nápad může být, jak říkám, ještě nemusí být vidět, ale časem na tom začnete pracovat a až ten nápad zesílí, tak vám může změnit úplně tu vaši cestu. Může vám zásadně uh, zlepšit život takovým způsobem, že z toho ale uh, takovým způsobem, že budete překvapeni, že uh, jak to bude rychle. Tady je velká uh, sebedůvěra a takový postup před. Já si myslím, že tady máte uh, to vědomí ochrany, vy tady máte to, že nějaká vyšší moc tady stojí uh, nad vámi. Vy tady máte určitě možnost nějakého nového začátku. A hlavně si myslím, že vy to tady s tím mágem prostě zvládnete. No, a podívejte, mák a mák. Vy to s tím mágem prostě zvládnete. Zvládnete to uh, vy. nějak vybalancovat. Takže jsou tady nějaké věci, to zase jako jo, když se na to podívám, že se o vás tady může pokoušet to, aby vás to rozhodilo. Nenechte se rozhodit, zůstaňte v klidu, zůstaňte prostě v vnitřním tichu a pracujte si na tom svém, protože to špatné, ono odejde. A vlastně už tam nebude moci u vás být tím, že vy se rozhodnete, že Tímhle směrem už ne, a že si berete tu svoji sílu, že si berete tu svoji vizi, to svoje přesvědčení, svoji pravdu a budete to realizovat tak, aby to bylo uh, prostě pro vás a pro vaše blaho. Krásná cesta, uh, krásná cesta mága, tady je, musím říct. Takže závěr je, že tady se něco, uh, něco se vám tady podaří dokončit, pak se to trošku zasekne, uh, můžete. A mít pocit, že to jako stojí, že jsou tam nějaké takové věci, které to tam komplikují, ale nakonec dostanete příležitost si nebo uvědomíte si, že ta cesta tam je a budete si to dělat po svém. Zvládnete to, je tady spoustu citu, spoustu lásky, která může možná nějakým zásadním způsobem změnit váš život, proměnit váš život, jako kdyby se vám do života vlil obrovské množství lásky a citovat emocí a aby to nebylo zase moc, abyste to zase nepřehnali. Takže mágové si to tady postupně musí srovnat a dávkovat, aby ta změna těch kulis, aby ta změna té reality nebyla příliš rychlá, protože když bude příliš rychlá ta změna, tak to přináší většinou, většinou nějaké krize. Které potom sice se postaví, pak něco znova lépe a ty kulisy se změní, ale jako celkově je někdy výhodnější, když to jde postupně, tak abychom měli čas se na to připravit. Takže buďte v pohodě, buďte tady v tom ocenění a v tom pocitu, že všechno je tady pro vás. Užijte si ten krásný čas listopadový, ať se vám tady daří vaše dílo, té lásky tady máte opravdu hodně, tak myslím si, že to bude fajn měsíc a dejte mi vidět, jak to s vámi rezonovalo, když budete chtít. Mějte se moc krásně, opatrujte se, mám vás ráda. Siera.